zelenom světě. Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár! Nebo plukovník Kotlár! Kotlár, Laco. S červeným presvedčením. Mám risky, větě? Ne, sudrů majore. Máte bouské šťastě. V nesmrtelné komédii. To udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje mi tu pci. Černý baroni. Vo štvrtok o 20:25 na Pluské.